Etan, mladý 28-letý právník, kráčel svižně ulicemi města a po vyčerpávajícím dni v práci se chtěl dostat do svého bytu. Jeho dlouhé kroky se odrážely od chodníku, když v duchu bilancoval události uplynulého dne, od nekonečných schůzek s klienty až po hory papírů, které se mu zdály nekonečně vršité na stole. Navzdory svým velkým profesním úspěchům se Etan často cítil přetížený vysokými nároky, které na něj jeho otec, uznávaný soudce, kladl. Etan byl od dětství vychováván k tomu, aby šel v právnickém světě v otcových stopách, ale v hloubi duše toužil najít svou vlastní vášeň a žít podle svých vlastních přání, když zahnul do temného, osamělého kouta, z myšlenek ho náhle vytrhl zvuk slabého sténání. Vylekaný Etan se zastavil na místě a rozhlédl se kolem sebe, hledajíc zdroj zvuku, v tom jí spatřil, ženu šoulenou na zemi, křesoucí se nočním chladem. Bez váhání se Etan k ženě přiblížil a poklekl vedle ní, srdce se mu sevřelo při pohledu na její žalostný stav, šaty měla špinavé a potrhané a její bledá. Vychrtlá tvář odrážela utrpení, které prožila jste v pořádku. Mohu vám s něčím pomoci. Zeptal se Etan a snažil se zůstat klidný navzdory obavám, které ho zaplavovali. Žena pomalu zvedla hlavu a podívala se na něj unavenýma očima. Prosím, pomozte mi, zašeptala slabě, Etan se nerozmýšlel. Pojďte se mnou, vezmu vás k sobě domů. Tam budete v bezpečí. Opatrně pomohl ženě na nohy a vyvedl jí z temné uličky, když šli... Nemohl si Etan nevšimnout, jak lehce vypadá, jako by se mohla rozplynout ve vzduchu. Jakmile se ocitli v jeho bytě, Ethan ji přinutil posadit se na pohovku a spěchal pro nějaké přikrývky a jídlo. Sledoval, jak se žena balí do teplých přikrývek a nesměle přijímá nabízený sendvič, cože. Jak se jmenuješ? Zeptal se Etan a opatrně k ní přistoupil. Jmenuji se Rachel, odpověděla tiše mezi sousty. Jsem rád, že jste přijala mou pomoc, Rachel. Můžete mi říct, co se vám stalo, Rachel si povzdechla a sklopila zrak. Jakoby sbírala sílu vyprávět svůj příběh. Nemám kam jít. Před několika měsíci jsem přišla o práci a od té doby žiju na ulici. Nemám rodinu ani přátele, kteří by mi mohli pomoci. PRA vník oplodnil bezdomovkyni, kterou přijal z ulice. Když však před jeho domem zastavila limuzína, všichni byli ohromeni, dnes jsem nic nejedl a zima začínala být nesnesitelná. Myslel jsem, že tam umřu. V té uličce Ethan pocítil hluboký soucit se ženou, která seděla před ním, nikdy předtím takové situaci nečelil a nebyl si zcela jistý, jak má postupovat, ale věděl, že ji nemůže nechat bez pomoci. No, Rachel, už si nemusíš dělat starosti. Ethan si slíbil, že udělá všechno, co bude v jeho silách, aby Rachel pomohl. Jak dny plynuly, jejich pouto sílilo a on se dozvídal víc o jejich bojích a snech. Soucit, který cítil, se změnil v obdiv k její houževnatosti a síle. Jednoho večera, když probírali své plány do budoucna, zastavila před Edhanovým domem elegantní limuzína. Oba stuhli a přemýšleli, co to může znamenat, když šofér vystoupil a otevřel dveře a odhalil vznešeně vyhlížejícího pána. Edhanovi se rozbušilo srdce v hrudi. Kdo by to mohl být? Pomyslel si a v hlavě se mu honily myšlenky, muž se představil jako Don Francisco, bohatý podnikatel, který hledal svou dlouho ztracenou dceru. K údivu všech tvrdil, že tou dcerou je Rachel. Z tohoto odhalení byli všichni v šoku, Rachel, příliš ohromená, než aby mohla mluvit, se přitiskla k Edhanově paži, Don Francisco vysvětlil, jak před lety ztratil kontakt s rachlinou matkou a od té doby svou dceru hledal. Teď, když ji konečně našel, si ji chtěl vzít domů a nabídnout jí život, jaký si zaslouží, Ethan, ohromený zvratem událostí, si uvědomil, že jeho laskavý čin vedl k neuvěřitelnému shledání. Sledoval, jak rejčel se slzami stékajícími potváři objímá svého otce, v tu chvíli pocítil pocit naplnění, protože věděl, že někomu zásadně změnil život. Od toho dne se Edhanův pohled na vlastní život začal měnit. Pochopil, že skutečný úspěch se neměří pouze profesními úspěchy, ale tím, Jaký vliv může mít člověk na ostatní? Jeho cesta za nalezením vlastní vášně právě začala a s obnoveným cílem se s nadějí a odhodláním pustil do budoucnosti. Můžeš tu se mnou zůstat, dokud nenajdeš řešení své situace, ujistil jí něžně a položil jí ruku na rameno. Rachliny oči se rozářily jí skřičkou naděje. Opravdu ti nevadí, když zůstanu. Zeptala se téměř nedůvěřivě, samozřejmě, že ne, odpověděl Ethan s vřelým úsměvem. Bude mi potěšením mít v příštích dnech vaši společnost. Ethan se ujistil, že Rachel má vše, co potřebuje, poskytlí jídlo, čisté oblečení a teplé místo na spaní. Pozorně sledoval, jak se jí postupně vrací světlo do očí a zlepšuje se její zdravotní stav, jednou večer, když spolu večeřeli, si však Ethan nemohl nevšimnout obav, které se Rachel vryly do tváře. Děje se něco, Rachel? Zeptal se a natáhl k ní ruku, Rachel se na něj podívala s váhavým výrazem, já, já ti nechci být na obtíž. Vím, že si mě přijal do svého domova a jsem ti za to velmi vděčná, ale nechci to přehánět. Dřív nebo později si budu muset najít práci a bydlení sama. To je pravda, Ethan jí jemně stiskl ruku. Poslouchej mě, Rachel, vůbec nejsi přítěž. Jsem rád, že ti mohu v tomto těžkém životním období pomoci. Vezmi si tolik času, kolik potřebuješ, aby se stabilizovala a zotavila, až se budeš cítit připravená. Pomůžu ti najít práci a vlastní bydlení, Rachel cítila, jak se jí do očí derou slzy. Jste tak laskavý. Nevím, jak bych se ti mohla odvděčit, nemusíš mi děkovat, odpověděl Ethan a přistoupil k ní blíž. Vím, jaké to je být na tomto světě sám a bezmocný. Jediné, co chci, je, aby se tu cítila bezpečně a chráněná. V následujících týdnech se mezi Edhanem a Rachel začalo rozvíjet blízké přátelství. Celé hodiny si povídali o svých životech snech a obavách Edhana překvapilo, že Rachel je inteligentní a citlivá, což byly vlastnosti, které ho stále více uchvacovaly. Rachel byla zase hluboce vděčná za laskavost a podporu, kterou jí Ethan poskytoval, postupně se její zraněné srdce začalo uzdravovat a otevírat se možnosti znovu někomu důvěřovat. Jednoho večera, když spolu večeřeli, si Ethan všiml, že Rachel začala být zamyšlená, o čem přemýšlíš? Zeptal se a přistoupil k ní blíž, Rachel se na něj podívala s plachým úsměvem. No, napadlo mě, jestli bys mě nemohl představit svým přátelům a rodině. Ráda bych se seznámila s důležitými lidmi ve tvém životě, Edhana ta žádost překvapila, protože do té chvíle neuvažoval o možnosti představit Rachel své rodině. Když však viděl naději odrážející se v jejich očích, věděl, že její žádost nemůže odmítnout, myslím, že je to skvělý nápad, odpověděl s úsměvem. Vlastně můj otec ke mně obvykle chodí o víkendech na večeři. Chtěla by se s ním tuto sobotu setkat, Rachel se rozářily oči. To bych moc ráda. Já doufám, že na něj udělám dobrý dojem. Ethan se na ně vřele podíval. Jsem si jistý, že ano, v sobotu odpoledne se Ethan cítil nervózní, když s Rachel připravoval večeři. Věděl, že jeho otec umí být dost přísný a kritický, a obával se, že by rachlinu přítomnost v jeho životě neschválil, když zazvonil zvonek, Ethan vzal Rachel za ruku a povzbudivě se na ně usmál, jsem si jistý, že všechno bude v pořádku, jen buď sama sebou. Když Etan otevřel dveře, přivítal ho otec, impozantní muž s přísným vystupováním, dobrý večer, synu. Jak se směl? Pozdravil soudce a krátce ho objal, výborně, otče, pojďte prosím dál. Chci tě s někým seznámit, odpověděl Ethan a vedl ho dovnitř bytu. Edhanův otec se zarazil, když uviděl Rachel, která se zvedla z pohovky, aby ho přivítala. Dobrý večer, pane. Rád vás poznávám. Jmenuji se Rachel, řekla s plachým úsměvem, soudce si ji prohlížel nahoru a dolů a zkoumal ji kritickýma očima. H.M., chápu, takže vy jste společnice mého syna, odpověděl tónem, který Etan nedokázal rozluštit, Etan si odkašlal a cítil, jak v něm stoupá nervozita. Otče, Rachel je eno. Je to moje přítelkyně, soudců v obličeji ještě více ZTVRDL a Ethan v jeho očích viděl zklamání. Aha, takže tohle je typ ženy, se kterou se s rozhodu stýkat, řekl soudce, Rachel se stáhla, mírně vyděšená reakcí Edhanova otce. Ethan naopak cítil, jak v něm začíná vřít vztek otče, prosím tě, nesuď Rachel, aniž by si znal. Je to úžasný člověk a v posledních měsících mi hodně pomohla, vysvětloval Ethan a snažil se zůstat klidný, soudce zvedl ruku a syna zarazil, nepotřebují znát, Edhane. Je jasné, že tato žena pro tebe není vhodná. Očekával jsem, že půjdeš v mých šlépějích v právnické profesi, a neže se zapleteš s takovým typem člověka, Rachel cítila, jak se jí do očí derou slzy, a Ethan viděl, jak se jí ve tváři odráží bolest. Aniž by se dvakrát rozmýšlel, přistoupil k ní blíž a v ochranitelském gestu ji objal kolem ramen, otče, mílíš se. Rachel je ten nejúžasnější člověk, jakého jsem kdy poznal, a jestli ji nedokážeš přijmout, pak bys možná měl odejít, řekl Ethan s odhodláním v hlase, soudce se na něj nevěřícně podíval. Chceš říct, že jí dáváš přednost přede mnou. Spochybňuješ mou autoritu. Ethan si přitiskl Rachel blíž k hrudi. Ano, otče, Rachel je teď pro mě prioritou, a pokud to nedokážeš přijmout, pak pro tebe v mém životě není místo. Soudce se na ně podíval se směsicí znechucení a zklamání, beze slova se otočil a odešel, takže Ethan a Rachel zůstali v bytě sami. Rachel vzhlédla a oči měla mokré od slz. Ethane, já... Je mi to tak líto. Nechtěla jsem způsobit problémy mezi tebou a tvým otcem. Cože? Zeptala se Ethan se na ně usmál a něžně ji pohladil po tváři. Nemáš se za co omlouvat, Rachel. Neudělala si nic špatného. To můj otec se zachoval nespravedlivě a předpojatě. Rachel se usmála, Rachel se k němu přitiskla a cítila se v jeho náručí chráněná. Přesto mě bolí, když vím, že se tvůj vztah s ním kvůli mě zhoršil, Ethan položil Rachel na čelo jemný polibek, poslouchej mě, Rachel, ty za nic nemůžeš. Můj otec se tě rozhodl odsoudit, aniž by tě znal. A pokud nedokáže přijmout, že jsi pro mě důležitá, pak s tím nemůžu nic víc dělat, Rachel se na něj podívala s plachým úsměvem. Děkuji ti, Ethane. Jsi ten nejúžasnější člověk, jakého jsem kdy potkala, Ethan její úsměv opětoval a přitiskl ji k sobě ještě blíž v tu chvíli věděl, že bez ohledu na následky udělá všechno proto, aby Rachel a jejich nově navázaný vztah ochránil. Druhý den ráno se Ethan probudil s pocitem, že mu něco chybí. Když se rozhlédl kolem sebe, uvědomil si, že Rachel není po jeho boku. Znepokojeně rychle vstal a začal ji hledat po celém bytě. Nakonec ji našel, jak sedí v obývacím pokoji a se zamyšleným výrazem hledí z okna, Rachel, si v pořádku. Měl jsem strach, když jsem tě po probuzení neviděl vedle sebe, řekl Ethan a přistoupil k ní, Rachel se na něj podívala a věnovala mu drobný úsměv. Jsem v pořádku, Ethane. Je to jen... Přemýšlela jsem o tom, co se stalo včera večer s tvým otcem. Nechci být důvodem, proč se od něj distancuješ. A co? Zeptala se, Ethan se posadil vedle ní a jemně ji vzal za ruku, Rachel, to, co se včera večer stalo, nebyla tvoje chyba. To můj otec se choval iracionálně a předpojatě. Rozhodu jsem se tě bránit, protože jsi pro mě důležitá a nedovolím nikomu, ani jemu, aby tě soudil, aniž by tě znal. Rachel se usmála, Rachel je mě stiskla Edhanovi ruku. Ale co když má tvůj otec pravdu? Co když pro tebe nejsem ten správný člověk? Ano, odpověděl Ethan, Ethan se na ní něžně podíval. Rachel, to není pravda, Rachel cítila, jak jí z očí hrozí vytrysknout sozy. Ethane, já nevím, co říct. Takhle se mnou ještě nikdo nemluvil. Ethan ji pevně objal a cítil tíhu jejich emocí. Nemusíš nic říkat, Rachel, jen věz, že jsem tu pro tebe a společně budeme čelit všemu, co nás potká. Chvíli seděli mlčky a čerpali sílu z přítomnosti toho druhého. Oběma bylo jasné, že jejich pouto sílí, posilováno výzvami, kterým společně čelí, Ethan se na ní vřele usmál a naklonil se k ní blíž. Pak mi dovol, abych ti ukázal, jak si pro mě výjimečná, zašeptal. Než přitiskl své rty na její vněžném, vášnivém polipku, Rachel odpověděla vroucně, cítila se obklopená teplem a bezpečím, které jí Ethan nabízel. V tu chvíli věděla, že našla někoho, kdo si jí váží a přijímá ji takovou, jaká je, když se konečně rozloučili, Ethan něžně pohladil Rachel po tváři. Chci, aby věděla, že bez ohledu na to, co říká můj otec, jsi pro mě tím nejdůležitějším člověkem. Jsem do tebe zamilovaný, Rachel Edhanova slova naplnila rachvino srdce citem, který nikdy předtím nezažila. Já tě taky miluju, Edhane. Odpověděla se zářivým úsměvem a v očích se jí zaleskly slzy štěstí, Ethan ji zabalil do vřelého obětí a cítil, jak mu srdce buší radostí. Jsem tak rád, že jsem tě našel, Rachel. Jsi to nejlepší, co mě kdy potkalo, chvíli zůstali v obětí a vychutnávali si intimitu toho okamžiku. Pak se Ethan mírně odtáhl a podíval se jí do očí. Vím, že můj otec náš vztah neschvaluje, ale je mi to jedno, chci, aby zvěděla, že stojím při tobě, ať se stane cokoliv. Rachel přikývla a cítila se Edhanovým odhodláním posílena. Děkuji ti, Edhane. Tolik pro mě znamená vědět, že si se mnou, Ethan se usmál a vzal její ruce do svých. Co kdybychom se šli projít? Chci ti ukázat město a vzít svou přítelkyni na některá svá oblíbená místa. Rachel přikývla, nadšená tím nápadem to by se mi líbilo, nech mě, ať se převléknu do něčeho slušnějšího. Zatímco se Rachel připravovala, Ethan nepřestával myslet na otcovu reakci. Věděl, že otcův souhlas je důležitý, ale v tu chvíli záleželo jen na Rachel, když byla Rachel připravená, vzal ji Ethan za ruku a společně vyšli z bytu. Procházeli se ulicemi města, zastavovali se v parcích, kavárnách a obchodech, které Ethan často navštěvoval, Rachel pozorně naslouchala jeho vyprávění a anekdotám, okouzlená vášní a vřelostí v jeho hlase. Během procházky si Ethan všiml, že se Rachel uvolnila a zdálo se, že si to užívá, když viděl její úsměv a smích. Zmírnil své obavy z otcovy reakce. V jednu chvíli se rozhodli zastavit na oběd v malé rodinné restauraci. Ethan se zálibou sledoval, jak si Rachel vychutnává jídla a s očividným potěšením si vychutnává každé sousto. Chutná ti jídlo? Ethan se s úsměvem zeptal, Rachel nadšeně přikývla. Miluju ho. Už dlouho jsem neochutnala něco tak lahodného. Děkuji, že si mě sem přivedl. Ethan její úsměv opětoval, jsem rád, že ti chutná. Chci, aby se se mnou cítila příjemně a šťastně. Zatímco jedli, Ethan si všiml, že Rachel se zamyslela. O čem přemýšlíš? Zeptal se a natáhl se přes stůl, aby ji vzal za ruku. Rachel vzhlédla a věnovala mu drobný úsměv. Právě jsem přemýšlela o včerejší noci, o tvém otci. Nechci být příčinou toho, že s ním máš problémy. Etaný je mě stiskl ruku, Rachel, včerejší noc nebyla tvoje vina. To můj otec se choval iracionálně a předpojatě. Rozhodu jsem se tě bránit, protože jsi pro mě důležitá a nedovolím, aby tě někdo, ani on, soudil, aniž by tě znal, Rachel cítila, jak se jí do očí znovu derou slzy. Ale co když má tvůj otec pravdu a já pro tebe nejsem ten pravý? Ne odpověděl jsem. Rachel pocítila nával emocí, po tvářích se jí teď rozlévaly slzy, Edhane, já a e já nevím, co říct. Takhle se mnou ještě nikdo nikdy nemluvil. Ethan ji pevně držel za ruku. Nemusíš nic říkat, Rachel. Jen věz, že jsem tu pro tebe a že společně budeme čelit všemu, co nás potká, chvíli spolu mlčky seděli. O čem přemýšlíš? Ethan se zvědavě zeptal. Rachel se na něj plaše podívala, no, napadlo mě, jestli bys mě jednou nemohl představit i svým kamarádům. Ráda bych se seznámila s důležitými lidmi ve tvém životě. Ethan ji vzal za ruku a jemně ji stiskl, to zní jako skvělý nápad. Byl bych rád, kdyby spoznala mé přátele. Jsem si jistý, že tě budou zbožňovat stejně jako já, Rachel se usmála a cítila se stále příjemněji a přijatelněji. Děkuji ti, Ethane. Hodně pro mě znamená, že mě chceš zahrnout do svého života. Po dojedení oběda pokračovali Ethan a Rachel v prohlídce města, navštěvovali muzea, galerie a parky, užívali si vzájemné společnosti a vytvářeli si cené vzpomínky. Jak dny ubíhaly, vztah mezi Edhanem a Rachel sílil, vedli spolu dlouhé rozhovory, smáli se a učili se jeden od druhého. Ethan neustále žasl na trachlinou inteligencí a vnímavostí a ona obdivovala Edhanovu laskavost a odhodlání, stín otcova nesouhlasu však nikdy nebyl daleko. Ethan věděl, že dříve nebo později se s ním bude muset znovu konfrontovat. Ale prozatím si chtěl jen užívat štěstí, které mu Rachel do života přinášela jednoho večera, když spolu večeřeli, se Rachel odvážila nadhodit toto téma, Edhane. Vím, že od té události jsme o tvém otci moc nemluvili. Myslíš, že mě někdy bude schopen přijmout? Ano, odpověděl jsem. Ethan si povzdechl a vzal Rachel za ruku, upřímně řečeno, nevím, Rachel. Můj otec dokáže být velmi tvrdohlavý, pokud jde o jeho přesvědčení a očekávání, ale ať se stane cokoliv, chci, aby svěděla, že si pro mě nejdůležitější osoba. Nedovolím, aby se mezi nás někdo postavil, ani on. Rachel mu věnovala vřelý úsměv: Děkuji ti, Edhane. Vím, že pro tebe není snadné postavit se takhle svému otci, ale cítím se šťastná že tě mám po svém boku. Etaný úsměv oplatil, naklonil se k ní a jemně ji políbil, a já mám štěstí, že jsem našel tebe, Rachel. Jsi to nejlepší, co mě v životě potkalo, během několika následujících týdnů Etan a Rachel nadále upevňovali své pouto. Chodili na večeře, navštěvovali muzea a parky a trávili dlouhé noci povídáním o svých snech a touhách, Etan dbal na to, aby se Rachel cítila milovaná a ceněná, a ona ho naplňovala štěstím, jaké nikdy nepoznal. V Edhanově mysli však stále přetrvával přízrak otcova nesouhlasu, věděl, že dříve či později se s ním bude muset znovu setkat, a obával se, že jeho vztah s Rachel může vyvolat ještě větší konflikt jednoho odpoledne, když se Ethan a Rachel vraceli po vycházce do svého bytu. Zazvonil Edhanovi telefon. Když viděl, že je to jeho otec, cítil, jak se mu rozbušilo srdce. Ahoj, tati, odpověděl opatrně: Edhane, musím s tebou mluvit. Je to důležité, řekl soudce. Jeho hlas zněl vážně a vážně. Ethan pohlédl na Rachel, která ho se zájmem sledovala. Dobře, otče, kdy a kde se chceme sejít? Dobře odpověděl Rachel. Přiď večer ke mně domů, je to naléhavé, odpověděl otec, než zavěsil, Ethan chvíli zíral na telefon a cítil, jak v něm narůstá napětí. Táta chce, abych dnes večer přišel k němu domů. Říká, že je to důležité, řekl. Rachel se na něj znepokojeně podívala, myslíš, že chce mluvit o nás? Ne, odpověděla Rachel. Ethan si povzdechl a přikývl, ano, obávám se, že ano. Ale neboj se, Rachel, půjdu a vyslechnu si, co mi chce říct, ať se stane cokoliv, nedovolím, aby se mezi nás někdo postavil. Rachel se na něj jemně usmála a lásky plně mu stiskla ruku. Věřím ti, Ethane, budu tady, až se vrátíš. Ethan ji něžně políbil a vydal se k otcovu domu, Přičemž se v duchu připravoval na konfrontaci, která ho čekala, když dorazil k impozantnímu sídlu, cítil, jak se ho zmocňuje nervozita. Zhluboka se nadechl, než zazvonil u dveří. Dveře se otevřely a odhalily otcovu přísnou tvář: Pojď dál, Ethane, musíme si promluvit. Ethan následoval otce do obývacího pokoje, kde se posadili do křesel naproti sobě. Místnost naplnilo tíživé ticho, zatímco ho soudce sledoval pronikavým pohledem. Nakonec otec ticho prolomil. Ethane, od našeho posledního setkání jsem si o tebe dělal velké starosti. Ethan zůstal pevný, i když uvnitř cítil, jak v něm hlodá úzkost, co tím myslíš, otče. Otče? Soudce se předklonil a sepěl ruce na klíně, myslím tu ženu se kterou se scházíš. Nemohu se smířit s tím, že se s rozhodl zaplést se s někým, jako je ona. Ethan cítil, jak v něm začíná vřít hněv, jak se opovažuješ soudit Rachel, aniž by si znal. Je to báječný člověk, který mě podpořil, když jsem to nejvíc potřeboval. Rachel se zasmála. Otec ho přerušil zvednutím ruky, ne, Edhane, to ty si ten kdo to nechápe. Ethanova frustrace rostla, když jeho otec pokračoval, mám na tebe vysoké nároky, ethane. Naše rodina si musí udržovat dobrou pověst a já se obávám, že tvůj vztah s touto ženou ji pošpiní. Ethan zatěl pěsti a snažil se zachovat klid, Rachel není jen ta žena, je to moje partnerka a dělá mě šťastným. Není to to, na čem by mělo záležet nejvíc. Jeho otec zavrtěl hlavou a ve tváři se mu objevil výraz zklamání, štěstí je pomíjivé, Ethane. Tvá rozhodnutí se musí řídit rozumem a odkazem, ne emocemi. Etan se zhluboka nadechl a pocítil tíhu otcových slov, otče, chápu tvé obavy, ale nemohu a nenechám si diktovat svůj osobní život. Rachel je pro mě důležitá a já jsem oddaný našemu, našemu vztahu. Pokud to nedokážeš přijmout, pak se obávám, že jsme se dostali do slepé uličky, soudcovi oči se zúžily a na okamžik se v místnosti rozhostilo napjaté ticho. Děláš velkou chybu, Edhane, které budeš litovat. Ne, řekl soudce, Etan se postavil, v jeho pohybech bylo cítit, že je to konečná záležitost. Možná budu, otče, ale bude to moje chyba, a pokud mě nedokážete podpořit, pak bude možná nejlepší, když si prozatím zachováme odstup. S tím se Ethan otočil a odešel ze sídla s pocitem směsice smutku a odhodlání. Věděl, že cesta, která ho čeká, bude náročná, ale byl odhodlaný stát Rachel po boku, když se Ethan vrátil do bytu, zjistil, že na něj Rachel čeká, a když prošel dveřmi, její tvář se rozářila úlevou. Jak to šlo? Zeptala se s hlasem plným obav, Ethan se usmál, i když to bylo zabarveno smutkem. Bylo to těžké, ale řekl jsem mu, co k němu cítím. Dal jsem mu jasně najevo, že ty jsi pro mě priorita. Rachel ho pevně objala a cítila tíhu jeho slov. Děkuji ti, Ethane. Vím, že to nebylo snadné ale znamená to pro mě strašně moc. Ethan ji políbil na temeno hlavy a přitiskl ji k sobě. Jsme v tom spolu, Rachel, bez ohledu na to, co nás potká, jak tam tak stáli zabalení v náručí jeden druhého, Ethan pocítil nový smysl života. Navzdory výzvám, kterým čelili, věděl. Že jejich láska stojí za to, aby za ní bojovali, budoucnost byla nejistá, ale s Rachel po boku se cítil připravený čelit všemu, co ho čeká, ta žena pro tebe není ta pravá. Máš před sebou skvělou budoucnost v právnické profesi a já ti nemohu dovolit, abys to všechno zahodil kvůli nějakému rozmaru, řekl soudce. Ethan se na něj vzdorovitě podíval. Rozmar je, takový je podle vás můj vztah s Rachel. Ona je nejdůležitější osobou v mém životě, soudce zavrtěl hlavou v jeho tváři se zračilo zklamání. Ne, ethane, tu ženu nemůžeš milovat. Není tě hodna. Kromě toho jsem už zařídil tvé zasnoubení s dcerou jednoho z mých kolegů, takovou ženu si zasloužíš, Ethan byl otcovými slovy ohromen. Jaké zasnoubení? O čem to mluvíš, otec se na něj pevně podíval. Poslouchej mě pozorně, Ethane. Ukončíš ten nesmyslný vztah s tím tulákem a vezmeš si ženu, kterou jsem ti vybral. Je toto nejlepší pro tvou budoucnost i pro naše rodiny, etan vstal a cítil, jak ho zžírá hněv, jak se opovažuješ rozhodovat o mém životě, aniž by se se mnou poradil. Rachel není tulák. Je to žena, kterou miluji a nevzdám se jí kvůli ničemu ani komu, ani kvůli tobě vykřikl Etan, soudce také vstal, tvář měl rudou vstekem. Spochybňuješ mou autoritu, Ethane. Jsem tvůj otec a ty si povinen mě poslouchat. Pokud to neuděláš, vidědím tě a nezůstane ti nic, opáčil soudce, Etan se na něj odhodlaně podíval, tak ať se stane, otče. Raději přijdu o všechno, dokonce i o tvé uznání, než abych se vzdal své lásky k Rachel. Ethan se beze slova otočil a zamířil ke dveřím, přičemž nechal rozuřeného otce v obývacím pokoji, když dorazil do svého bytu. Přemítal o obavách. Jak to šlo, ethane. Co na to tvůj otec? Rachel se zeptala. Ethan ji pevně objal a cítil, jak na něj doléhá tíha konfrontace, Otec mi domluvil zasnoubení s dcerou jednoho ze svých kolegů. Požaduje, abych ukončil náš vztah a oženil se s tou ženou, vysvětlil Ethan. Rachel se na něj útrpně podívala: Ach, Edhane, co budeš dělat? Ethan ji vzal za ruce a odhodlaně se na ní podíval: Nehodlám se tě vzdát, Rachel. Miluju tě a nic a nikdo to nezmění. Budu za naši lásku bojovat ať to má jakékoliv následky, Rachel cítila, jak se jí do očí derou slzy. Edhane, nechci, abys pro mě musel tolik obětovat. Nechci být příčinou tvých neschod s otcem. Ne, řekl. Ethan ji něžně políbil. Ty nejsi tou příčinou, Rachel, to můj otec nás odmítá přijmout. Ale já jsem se už rozhodl, ty si pro mě to nejdůležitější a nedovolím, aby nám někdo stál v cestě. Rachel se usmála. Rachel ho pevně objala, ohromená intenzitou Edhanovy lásky. Děkuji ti, Edhane, děkuji ti, že jsi vybral mě, řekla. Ethan jí věnoval vřelý úsměv. Vždycky to budeš ty, Rachel, nic a nikdo to nezmění. V tu chvíli Ethan věděl, že jeho boj s otcem je jen začátkem boje o zachování jejich lásky, ale z Rachel po boku byl odhodlaný čelit každé výzvě, která jim přijde do cesty. Ethan byl zničený poté, co jeho otec lhal Rachel o svém údajném zasnoubení. Nikdy by ho nenapadlo, že jeho otec zajde tak daleko, aby se je pokusil rozdělit, zoufalý Ethan hledal Rachel po celém městě, ale zdálo se, že zmizela beze stopy. Nakonec se vyčerpaný a se zlomeným srdcem vrátil do svého bytu, ke svému překvapení našel Rachel sedět na gauči a tiše plakat. Když ji Ethan uviděl, pocítil nával úlevy a dojetí, Rachel, kde si byla? Všude jsem tě hledal, zvolal a přistoupil k ní blíž, Rachel vzhlédla, oči měla opuchlé od pláče. Ethane, já... Je mi to líto. Potom, co mi řekl tvůj otec, jsem se cítila tak zraněná a zmatená, že jsem musela odejít. Nemohla jsem tu zůstat a být příčinou toho, že se s ním rozešla. Ethan si před ní klekl a jemně ji vzal za ruce. Rachel, poslouchej mě, to, co ti řekl můj otec, není pravda, řekl, nedůvěřivě se na něj podívala. Co to říkáš? Že nemáš žádného snoubence, Ethan zavrtěl hlavou. Samozřejmě, že ne. Jsi jediná žena, kterou chci ve svém životě, Rachel. Můj otec je sice proti našemu vztahu, protože tě nepovažuje za hodnou mé lásky. Ale to nic nemění na tom, co k tobě cítím. Rachel se na něj podívala se směsicí úlevy a pocitu viny. Ach, Ethane, je mi to tak líto měla jsem zůstat a promluvit si s tebou, místo abych utekla. Tolik jsem se bála, že by tvůj otec mohl mít pravdu a že pro tebe nejsem dost dobrá, Etan si ji přitáhl blíž a pevně ji objal. Jsi pro mě víc než dost, Rachel. Jsi ten nejúžasnější člověk, jakého jsem kdy potkal. Je mi jedno, co si myslí můj otec, protože ty jsi pro mě ta jediná, na které mi záleží, Rachel se k němu přitiskla a z očí jí vytryskly slzy úlevy. Ethane, já tě tak moc miluju. Nevím, co bych si bez tebe počala, Ethan se usmál a něžně ji pohladil po tváři. A já miluji tebe, Rachel. Nic a nikdo nás nerozdělí, slibuji, několik minut zůstali v obětí a vychutnávali si teplo a bezpečí, které cítili v náručí toho druhého. Nakonec se Ethan mírně odtáhl a odhodlaně se na ní podíval, Rachel, vím, že můj otec způsobil spoustu zmatku a bolesti, ale chci, aby svěděla, že stojím při tobě, ať už řekne cokoliv. Chci, abychom si vybudovali společný život, jestli to chceš. Rachel se usmála, Rachel se na něj podívala se zářivým úsměvem. Nic by mě neudělalo šťastnějším. Edhane, chci být s tebou bez ohledu na překážky, kterým budeme čelit. Ethaný něžně políbil a cítil, jak se mu srdce rozbušilo radostí, jakou nikdy předtím neměl, ještě té, že noci Edhanovi nečekaně zavolal jeho otec. Nejprve odmítal odpovědět, ale otcova vytrvalost ho přesvědčila, aby ho vyslechl, Edhane, musím s tebou mluvit. Je to naléhavé, řekl nezvykle pokorným tónem. Ethan se zhluboka nadechl, než odpověděl. Dobře, otče. Kde se chceme sejít, soudce se odmlčel, tady u mě doma. Přijďte, prosím, co nejdříve. Ethan zaujatě a poněkud opatrně souhlasil s otcovou žádostí. Rachel ho doprovázela, odhodlaná společně čelit jakékoliv výzvě, po příjezdu do impozantního sídla přivítal Edhana a Rachel Edhanův otec, který na ně čekal v obývacím pokoji. V jeho výrazu se odrážela směs lítosti a odhodlání Edhane, Rachel. Děkuji vám, že jste přišli, řekl soudce nezvykle mírným tónem. Musím vám něco říct, Ethan i Rachel si vyměnili nejistý pohled, ale mlčeli a očekávali. Soudce si zhluboka povzdechl, než pokračoval. Vím, že jsem se k vám choval nespravedlivě a předpojatě, odmítal jsem se smířit s tím, že se můj syn zamiloval do někoho, jako si ty, Rachel, ale teď si uvědomuji, že mé odmítnutí bylo neopodstatněné. Rachel byla jeho slovy zaskočena, zatímco Ethan se na něj opatrně podíval. Otče, co se mi snažíš říct? Zeptal se Ethan a nedokázal skrýt svou skepsi. Soudce se na oba pokorně podíval, snažím se říct, že jsem se mýlil. Mýlil jsem se, když jsem tě soudil, Rachel, aniž bych tě znal, a mýlil jsem se, když jsem se tě snažil přinutit, aby si vzala někoho jiného, Edhane. Chtěl jsem pro tebe jen to nejlepší, ale teď si uvědomuji, že to, na čem skutečně záleží, je tvé štěstí. Ethan a Rachel se na sebe podívali a nemohli uvěřit tomu, co slyšeli, soudce pokračoval. Pochopil jsem, že jsem udělal chybu, teď už chápu, že mé jednání bylo vedeno předsudky a mylným pocitem, co je pro tebe nejlepší, Edhane, ale když jsem viděla, jak jsi odhodlaný a jak moc ti na sobě záleží, uvědomila jsem si, že jsem se mýlila, Edhanův výraz změkl. Když naslouchal otcovým slovům. Otče, jestli to myslíš opravdu vážně, pak to pro mě hodně znamená, ale bude to trvat, než si znovu vybudujeme důvěru. Rachel souhlasně přikývla, v očích měla stále opatrnou naději. Oceňujeme vaši upřímnost, pane. Chceme být spolu jen šťastní, soudce slavnostně přikývl. Rozumím tomu a udělám vše, co bude v mých silách abych to napravil. Doufám, že ve svých srdcích najdete sílu mi jednou odpustit. S tím se v místnosti rozhostilo nesnadné, ale nadějné ticho byl to začátek nové kapitoly, kde by snad láska a porozumění mohly nahradit minulá nedorozumění. Ethan vzal Rachel za ruku a společně čelili budoucnosti s novou silou a odhodláním. Otče, říkáš, že náš vztah akceptuješ. Etan se opatrně zeptal, soudce pomalu přikývl. Ano, Ethane. Po dlouhém přemýšlení jsem si uvědomil, že Rachel je pro tebe ta pravá žena. Dělá tě šťastným, a to je vše, na čem by mi mělo záležet, Rachel cítila, jak se jí do očí derou slzy úlevy. Pane, já a já nevím, co mám říct děkuji vám, že jste nám dal šanci. Soudce jí věnoval plachý úsměv. To já bych měl děkovat tobě, Rachel. Děkuji vám za to, že jste mého syna učinila šťastným, Ethan, stále ještě nedůvěřivý, přistoupil k otci a pevně ho objal. Otče, ani nevíš, jak moc to pro mě znamená. Děkuji ti, že si otevřel své srdce a přijal nás, soudce jemně poplácal syna po zádech. Je mi hluboce líto bolesti, kterou jsem vám oběma způsobil. Doufám, že mi odpustíte a dáte mi příležitost, abych vám vynahradil ztracený čas, Rachel přistoupila blíž a vřele se usmála. Samozřejmě, pane, jsme ochotni začít znovu od té chvíle se mezi Edhanem. Rachel a Edhanovým otcem vytvořila nová dynamika. Soudce se skutečně snažil poznat Rachel a přijmout její vztah k jeho synovi, postupně se zbavil svých předsudků a začal oceňovat Rachlinu laskavou povahu. S podporou Edhana a Rachel začal soudce také přehodnocovat své vlastní priority a rozhodnutí, pochopil, že nejdůležitější je synovo štěstí a že by neměl vnucovat své vlastní ambice a očekávání životu, který si Ethan zvolil, Ethan zase cítil nesmírnou vděčnost a úlevu, že znovu získal otcův souhlas a náklonost. Věděl, že katalyzátorem této změny byl jeho vztah s Rachel. A cítil se šťastný, že má ve svém životě dva tak důležité lidi, Rachel se zase s Grácí přizpůsobila své nové roli v Edhanově životě. Ačkoliv se zpočátku cítila zastrašená soudcovou impozantní postavou, postupně si získala jeho důvěru a náklonost. Ethan a Rachel spolu vytvořili silné rodinné pouto a vytvořili vztah, který se zdál být nezničitelný, jak měsíce plynuli, život Edhana a Rachel se proměnil. Ethan se rozhodl opustit místo v otcově advokátní kanceláři a otevřel si vlastní advokátní praxi, přičemž Rachel mu byla partnerkou a neochvějnou oporou soudce. Ačkoliv zpočátku váhal, nakonec synovo rozhodnutí respektoval a podpořil, v osobním životě láska Edhana a Rachel nadále vzkvétala. Krátce po usmíření s Edhanovým otcem požádal Rachel o ruku a ta se sozami radosti žádost přijala, svatba se stala intimní a emotivní událostí. Při níž soudce s upřímným úsměvem odevzdal svého syna ženě, kterou si zamiloval a vážil. Jejich společný život byl naplněn novými začátky a společnými sny. Ethan a Rachel vybudovali úspěšnou právnickou firmu, která se zasazovala o spravedlnost a pomáhala potřebným. Našli radost ve své práci i jeden v druhém, protože věděli, že jejich pouto bylo prověřeno a ukázalo se jako silné, podpora Edhanova otce jen posílila jejich odhodlání a prohloubila jejich lásku, jejich cesta, i když poznamenaná problémy, se stala svědectvím o síle lásky, porozumění a odpuštění. S každým dalším dnem se Ethan a Rachel zbližovali a jejich vztah rozkvétal v krásné partnerství v životě i v práci, kdy si napjatý vztah s Edhanovým otcem se změnil ve vzájemný respekt a obdiv a dokázal, že i ty nejhlubší trhliny lze zacelit časem, úsilím a ochotou ke změně, společně čelili budoucnosti s nadějí a důvěrou, protože věděli, že jejich láska má sílu překonat jakoukoliv překážku. Příběh Edhana a Rachel nebyl jen příběhem romantiky, ale i houževnatosti, rodiny a nezlomného pouta, které vzniká z opravdového přijetí a porozumění. Postupem let si Ethan a Rachel vybudovali spokojený a šťastný společný život. Otevřeli si novou pobočku své advokátní kanceláře v nedalekém městě čímž ještě více posílili svou kariéru a své pouto, nakonec se rozhodli mít děti a naplnili svůj domov radostí a láskou rozrůstající se rodiny. Ze soudce, který byl zpočátku tak neochotný a kritický, se stal milující a chápající dědeček, rád trávil čas se svými vnoučaty, vyprávěl jim příběhy a učil je hodnotám, které mu byly drahé. Postupně jeho srdce změklo a on pochopil, že rodina a přijetí jsou důležitější než předsudky. Bylo to pět let. Co se Ethan a Rachel vzali? Jejich vztah rozkvetl a stali se pevným a šťastným párem. Navzdory problémům, kterým zpočátku čelili, se pro ně stal zásadní oporou Edhanův otec, soudce. Po počátečním odporu nakonec Rachel přijal a nyní ji považoval za nedílnou součást rodiny. Dokonce si k ní vytvořil zvláštní pouto a dělil se s ní o svou moudrost a zkušenosti. Společně se Edhanovi a Rachel podařilo upevnit postavení jejich advokátní kanceláře a učinit z ní jednu z nejprestižnějších ve městě. Jejich práce jim přinášela velké uspokojení. Ale oba toužili rozšířit si obzory a zažít nová dobrodružství jednoho večera, když večeřeli ve svém útulném bytě. Ethan jemně vzal Rachel za ruku, Zlato, rád bych si s tebou o něčem promluvil. Řekl s tajemným výrazem, Rachel se na něj zvědavě podívala. O co jde, Ethane? Děje se něco, Ethan se usmál a láskyplně jí stiskl ruku. Ne, není to nic špatného. Vlastně si myslím, že je to pro nás oba neuvěřitelná příležitost. Rachel se usmála, Rachel se uvolnila a opětovala jeho úsměv. Tak mi to řekni. Co máš v plánu? Ethan se zhluboka nadechl, než pokračoval. Před několika týdny jsem dostal velmi zajímavou nabídku od jedné právnické firmy z New Yorku. Hledají zkušené partnery, aby si ve městě otevřeli pobočku a nabídli mi to místo. Cože? Zeptal jsem se, Rachel se překvapeně rozšířily oči. New York, to zní vzrušujícím způsobem, Ethane. Zajímá tě to? Ethan nadšeně přikývl. Ano, pravda je, že mě ta myšlenka hodně vzrušuje, ale nejdůležitější je vědět, jestli i tebe zajímá možnost prožít spolu nové dobrodružství. Rachel se na něj podívala se zářivým úsměvem. Děláš si legraci. Samozřejmě, že mám zájem, Edhanova tvář se rozářila radostí. Opravdu by se se mnou chtěla přestěhovat do New Yorku. Zeptal se a téměř nemohl uvěřit její nadšené odpovědi. Rozhodně, odpověděla Rachel, vybudovali jsme si tady nádherný život, ale představa, že bychom spolu začali novou kapitolu v New Yorku, zní jako úžasná příležitost. Navíc si myslím, že pro naše děti by bylo skvělou zkušeností žít v tak živém městě, Ethan přikývl a pocítil nával vzrušení a úlevy. Souhlasím, že by to byla velká změna, ale myslím, že jsme na ní připraveni. Můžeme pokračovat v kariérním růstu a poskytnout našim dětem nové zkušenosti, příležitosti, Rachel mu stiskla ruku. Tak do toho pojďme, Ethane. Využijme tuhle šanci a udělejme z ní společně maximum, toto rozhodnutí znamenalo pro jejich rodinu začátek nového vzrušujícího dobrodružství. S podporou soudce, který si Rachel začal hluboce vážit a respektovat ji, se připravovali na stěhování do New Yorku soudce. Nyní již oddaný dědeček se těšil, až je navštíví a uvidí, jak se jejich nový život v New Yorku rozvine. Edhanovi a Rachel se dařilo jak v osobním, tak v profesním životě. Jejich advokátní kancelář se stala úspěšnou a jejich rodina se dále rozrůstala a vzkvétala. Přijímali výzvy a příležitosti, které se jim naskytly, protože věděli, že společně dokážou překonat cokoliv. Jejich cesta byla důkazem síly lásky, odolnosti a ochoty přijmout změnu, Příběh Edhana a Rachel byl příběhem růstu a proměny a ukázal, že se vzájemnou podporou a neochvějným odhodláním mohou dosáhnout svých snů a vybudovat si život plný štěstí a spokojenosti. Samozřejmě, že mě to zajímá. Vždycky jsem chtěla navštívit New York a myslím, že by to pro nás byl neuvěřitelný zážitek. Vyjádřila Rachel své nadšení. Ethan ji nadšením objal. Jsem moc rád. Že to tak cítíš, Rachel. Vím, že by to byla velká změna, ale jsem přesvědčený, že to bude úžasná příležitost pro naši budoucnost. Rachel se mírně odtáhla a láskyplně se na něj podívala. Takže kdybychom se museli přestěhovat do New Yorku, Ethan se usmál. No, firma mi dala dvouměsíční lhůtu na konečnou odpověď, takže pokud nabídku přijmeme, Stěhovali bychom se pravděpodobně na začátku příštího roku, Rachel nadšeně přikývla. To je perfektní. Budeme mít dost času všechno připravit a rozloučit se se svými blízkými, Ethan ji nižně políbil. Jsem rád, že si stejně nadšená jako já, lásko. Společně můžeme čelit každé výzvě, která nám přijde do cesty, téhož večera Ethan a Rachel informovali svou rodinu o žádosti o ruku v New Yorku. Ethanův otec, soudce, zpočátku nad tímto nápadem trochu váhal, New Yorku, si si jistý, že je toto nejlepší rozhodnutí, Ethane. Zeptal se soudce s ustaraným výrazem, Ethan pevně přikývl. Ano, otče. Hodně jsme o tom s Rachel mluvili a jsme přesvědčeni, že je to příležitost, kterou si nemůžeme nechat ujít. Bude to pro nás velká výzva, ale těšíme se na možnost prožít nové dobrodružství. To je skvělé, řekl Ethan, soudce si povzdechl a podíval se na Rachel, která mu věnovala povzbudivý úsměv. No, jestli jste to opravdu dobře promysleli, tak vás podporuji. Vím, že společně dokážete překonat jakoukoliv výzvu, Rachel přistoupila k soudci a lásky plně ho objala. Děkuji vám, tcháné. Hodně pro nás znamená, že máme vaši podporu. Slibuji, že uděláme všechno proto, abychom si i přes vzdálenost udrželi blízký vztah, soudce obětí opětoval a usmál se na ně. Já vím, drahá. Vím, že vaše rozhodnutí nebylo lehké. Věřím vám oběma a vím, že v této nové kapitole uspějete. Edhanovi a Rachel se ulevilo a byli mu vděční za pochopení. Věděli, že i když vzdálenost bude pro ně výzvou, budou mít jeho bezvýhradnou podporu. Po tomto rozhovoru se Ethan a Rachel začali připravovat na stěhování do New Yorku, museli se rozloučit s přáteli. Uzavřít nevyřízené záležitosti ve firmě a zorganizovat vše potřebné pro svůj nový život. Rachel, která vyrůstala v pohodlném a privilegovaném prostředí, byla stále více nadšená vyhlídkou na tak odlišný život. Dny byly plné plánování a očekávání. Ethan a Rachel neúnavně pracovali, aby zajistili hladký přechod do nového života. Koordinovali své kroky se stěhováky dokončovali právní dokumenty a dokonce podnikli krátký výlet do New Yorku, aby našli vhodný domov, každý krok je přibližoval k jejich snu a jejich vzrušení rostlo s každým dalším dnem, jejich přátelé a rodina se sešli. Aby se s nimi rozloučili a uspořádali velkolepou oslavu plnou smíchu, slz a upřímných přání, byl to hořkosladký okamžik, ale Ethan a Rachel byli povzbuzeni láskou a podporou, které se jim dostalo, když se blížil den odjezdu. Jejich rozhodnutí se stalo skutečností, zabalili své vzpomínky a sny do krabic a byli připraveni vydat se na cestu, která navždy změní jejich životy. Edhanův otec, který se zpočátku obával, nyní stál v roli jejich největšího podporovatele a nabízel jim slova moudrosti a povzbuzení. V den, kdy odjížděli do New Yorku, byl vzduch naplněn směsicí emocí. Ethan a Rachel se při nástupu do letadla pevně drželi za ruce a věděli, že vstupují do nové kapitoly svého života. Čekalo na ně město se svými nekonečnými možnostmi a výzvami a oni byli připraveni to všechno přijmout. Jejich přílet do New Yorku znamenal začátek nového dobrodružství, rušné ulice, vysoké mrakodrapy a živá kultura jim dodali energii. Ethan a Rachel se vrhli do své práce a rychle si vybudovali pověst vynikajících a oddaných lidí, jejich advokátní kancelář vzkvétala a rozkvétal i jejich osobní život, s každým dalším dnem objevovali nové tváře města i sebe samých, radost nacházeli v maličkostech, víkendových procházkách v Central Parku, nočních večeřích v útulných restauracích a prostém potěšení zbudování společného života ve městě, které nikdy nespí, jejich cesta nebyla bez problémů, ale Ethan a Rachel se jim postavili čelem a jejich láska a odhodlání je vedly přes každou překážku, udělali krok víry a vyplatilo se jim to tak, jak si ani nedokázali představit. Jejich příběh se stal příběhem růstu, odolnosti a nezlomného pouta, které je dovedlo až sem, společně vytvořili život plný lásky. Úspěchu a nekonečných možností a dokázali, že s odvahou a odhodláním se sny skutečně mohou stát skutečností. Vždycky snila o objevování nových míst a čelení výzvám mimo svou komfortní zónu. Ethan ze své strany cítil stejné vzrušení. Ale byl také trochu nervózní. New York byl přece jen obrovské a ohromující město a opustit jejich domov a rutinu by nebylo snadné, jak dny ubíhaly. Rachel a Ethan se zabývali balením svých věcí a organizováním všeho potřebného pro jejich nový život. Navštěvovali svou rodinu a přátele, sdělovali si své plány a loučili se, přičemž si slíbili, že zůstanou v kontaktu. Ethanův otec, soudce, se nabídl, že jim pomůže s vyřizováním potřebných dokumentů a poradí jim se stěhováním. Byl svědkem růstu svého syna a snachy a cítil se hrdý na to, že se pouštějí do nového dobrodružství, konečně nastal den jejich odjezdu. Ethan a Rachel se rozloučili se svým bytem. Naložili kufry a vydali se na cestu do Velkého jablka. Během cesty se oba dívali z okna se směsicí nervozity a vzrušení. Po příjezdu do New Yorku se dočasně ubytovali v hotelu, zatímco hledali vhodný byt, kde by se mohli usadit. Rachel žasla nad impozantním městem s jeho mrakodrapy, rušnými ulicemi a frenetickým tempem, páni, Edhane, to je neuvěřitelné. Nikdy jsem si nepředstavovala, že to bude tak velké a vzrušující, vykřikla, když procházeli ulicemi. Etan se usmál a jemně jí stiskl ruku, já vím, zlato, bude to výzva, ale jsem si jistý, že se společně dokážeme přizpůsobit a užít si tohle nové dobrodružství. Po několika dnech hledání konečně našli útulný a dobře situovaný byt v centru Manhattanu. Rachel nedokázala zadržet vzrušení, když si byt prohlíželi a představovali si, jak si ho zařídí a udělají z něj svůj domov, je to perfektní, Edhane. Podívej, tady bude náš čtecí koutek a sem můžeme dát jídelní stůl. Bude to taková legrace, všechno to tu vyzdobit? vykřikla Rachel a rozářila se. Ethan ji ze zadu objal a něžně ji políbil na tvář. Jsem rád, že se ti to líbí, lásko. Uděláme si z tohohle místa naše malé útočiště uprostřed tohohle obřího města. Rachel se usmála, jakmile se Ethan a Rachel usadili. Vrhli se do své nové práce. Advokátní kancelář jim poskytla kancelář v centru města a přidělila jim několik prvních případů, aby se mohli seznámit s prostředím, oba se chopili výzev svých nových rolí a toužili se osvědčit a něco změnit. Každý den přinášel nové zkušenosti a příležitosti k osobnímu i profesnímu růstu, proskoumávali město, Objevovali jeho skryté klenoty a cítili se v něm jako doma. Rachel a Ethan se vzájemně podporovali při překonávání každé překážky a jejich pouto sílilo s každým dalším dnem. Jejich nový život v New Yorku byl náročný, ale stejně tak obohacující. Rychle se přizpůsobili rychlému tempu města a našli radost z práce i ze společně stráveného času. Počáteční nervozita opadla a vystřídali pocit úspěchu a nadšení z budoucnosti, cesta Edhana a Rachel do New Yorku se stala důkazem jejich houževnatosti a lásky. Dokázali proplouvat složitostí své kariéry i pulzujícím životem města a vždy nacházeli sílu jeden v druhém, jejich příběh byl příběhem nových začátků, společných snů a nezlomného pouta, které je drželo na cestě vpřed. Jak se měsíce měnili v roky, ohlíželi se zpět s věčností za odvahu, která je přivedla do New Yorku, jejich rozhodnutí přijmout změnu obohatilo jejich životy tak, jak si to nikdy nedokázali představit. Čelili výzvám a chopili se příležitostí, a přitom si vybudovali život plný lásky. Úspěchu a nekonečných možností Rachel se rychle přizpůsobila dynamice advokátní kanceláře a všechny překvapila svou inteligencí a schopností řešit případy. Ethan se zase projevil jako vynikající vyjednavač a strateg a získal si respekt kolegů i mimo práci. Ethan a Rachel si dali za cíl proskoumat město a objevit všechny jeho skryté skvosty. Navštěvovali muzea, galerie, Parky a restaurace a vychutnávali si každý nový zážitek, jedna z věcí, která na Rachel udělala největší dojem. Byla neuvěřitelná kulturní rozmanitost města, každá čtvrt měla svou jedinečnou osobnost a tradice a Rachel s potěšením poznávala různé komunity. Které v New Yorku koexistovaly je to neuvěřitelné, Edhane. Nikdy by mě nenapadlo, že na jednom místě může být tolik kulturního bohatství. Líbí se mi, že mohu všechny ty tradice poznávat a oceňovat, vykřikla nadšeně, Ethan se usmál, když viděl, jak se štěstí odráží ve tváři jeho ženy. Jsem rád, že se ti to tak líbí, lásko, jak měsíce plynuly, Ethan a Rachel se ve svém novém životě v New Yorku stále více zabydlovali navázali nová přátelství, profesní osobní, a začali pocitovat, že se město stává jejich domovem. Navzdory vzrušení a uspokojení, které jim nové dobrodružství přinášelo, však oba postrádali své blízké, které opustili, zejména Edhanova otce, soudce, který je často navštěvoval, ale jehož nepřítomnost pocitovali v každodenním životě jednoho odpoledne. Když si Ethan a Rachel užívali procházku Central Parkem, si Ethan všiml, že jeho žena je zamyšlená. O čem přemýšlíš, lásko? Zeptal se a lásky ji vzal za ruku, Rachel si povzdechla, přemýšlela jsem o našich rodinách. Tolik mi chybí moje matka a sestra a vím, že i tobě se stýská po otci. Rachel se usmála. Ethan soucitně přikývl, já vím, Rachel, taky se mi po nich moc stýská, ale víš, že jsou tu vždycky vítáni a můžeme je navštívit, kdykoliv budeme chtít, Rachel se na něj smutně usmála. Máš pravdu, jenže někdy se mi trochu stýská. Ještě nikdy jsem nebyla tak daleko od své rodiny. Rachel se usmála. Ethan něžně objal, chápu tě, zlato, ale nezapomeň, že i když jsme daleko, jsme stále ve spojení. Náš domov je tady, v tomto městě, s tebou po mém boku. Rachel se k němu přitiskla a cítila se uklidněná. Děkuji ti, Edhane, vím, že máš pravdu a vím, že s tvou podporou se mi podaří přizpůsobit se tomuto novému životu. Etaný měžně políbil na čelo, jsem si jistý, že ano, lásko. Společně překonáme každou výzvu, která nám přijde do cesty, jejich pouto ještě zesílilo. Jak se pohybovali v novém životě v New Yorku? Vzájemně se podporovali při vzestupech i pádech a ve svém partnerství vždy nacházeli útěchu a sílu, město se svými nekonečnými příležitostmi a pulzující energií se pro ně stalo místem, kde mohli snít a růst. Rachliny počáteční výzvy se změnily v triumfy, když se jí dařilo v práci a navazovala smysluplné vztahy. Edhanovi se i nadále dařilo a jeho profesní úspěch se odrážel v radosti, kterou našel v osobním životě. Jejich domov se stal útočištěm lásky a smíchu, místem, kam se mohli uchýlit před ruchem města i sami před sebou. Ethan a Rachel se snažili sladit své profesní ambice s osobním životem. Podnikali víkendové výlety za poznáním okolí, pravidelně navštěvovali své rodiny a pořádali setkání pro své nové přátele. Tyto snahy jim pomohly překlenout propast mezi minulostí a přítomností, takže vzdálenost od jejich blízkých se jim zdála o něco méně skličující. Každá výzva, které čelili, jejich vztah jen dále upevňovala, společně oslavovali svá vítězství a v těžkých chvílích se jeden o druhého opírali, jejich milostný příběh, nyní protkaný rytmem New Yorku, se stal krásným svědectvím o odolnosti, přizpůsobivosti a síle neochvějné podpory. S přibývajícími lety se jejich láska a oddanost prohlubovaly. Nadále se jim dařilo v jejich kariéře, přispívali své komunitě a nacházeli naplnění ve své práci. Jejich domov byl naplněn teplem a radostí, což bylo skutečným odrazem jejich partnerství. Cesta Edhana a Rachel byla pozoruhodným příběhem o lásce, růstu a plnění snů. Přestěhování do New Yorku jim nejen rozšířilo obzory, ale také posílilo jejich pouto způsobem, který si nikdy nedokázali představit. Společně přijímali každý okamžik a byli si jisti, že jejich společná budoucnost skýtá nekonečné možnosti.